Zdravím u souhrnu zpráv na kanále Co se řeší. Přitáhnu si ty svoje krámy a jdeme na to. Jo. Ukrajinský útok drony zasáhl v neděli volební místnost v Záporožské oblasti, kterou Rusko zčásti okupuje. Budova začala hořet a byla zničena, nikdo nebyl zraněn. Informovala o tom agentura TASS s odvoláním na místní Ruskem dosazené úřady. Rusko podle agentury zničilo v noci na neděli 35 ukrajinských dronů. Edgars Rinkeviches, lotyšský prezident, se s podporou Emmanuela Macrona nemazal. Rusko musí být zničeno, zvolal do veřejného prostoru. Mluvčí ruského ministerstva zahraničí Maria Zacharovová mu okamžitě vrátila slovní úder. Varovná slova však zazněla nejen od ní, ale i od západních analytiků. Část z nich je slovy lotyšského prezidenta hluboce znepokojena. Australský miliardář Clive Palmer oprášil svůj plán postavit repliku Titaniku. V červnu 2027 by s ní chtěl zopakovat plavbu nejslavnějšího parníku historie, tentokrát bez nehody. Podle Palmera bude mít Titanic 2 vše, co originál, včetně tanečního sálu a bazénu, bude ale lepší. Svou vizi představil 69-letý důlní magnát v budově opery v australském Sydney. Jaderná elektrárna Temelín v neděli v poledne odpojí od přenosové sítě první výrobní blok kvůli opravě klapky na jednom ze tří systémů technické vody. Reaktor nechají operátoři v takzvaném nahřátém stavu, který umožní jeho rychlejší návrat do provozu. Předpokládá se, že to bude v nadcházejícím týdnu, sdělil mluvčí temelínské elektrárny Marek Sviták. Druhý blok Temelína je na plném výkonu. Pevně dané paušální výdaje vypočtené procentem z příjmů, nebo ty skutečné? Před rozhodnutím, kterou variantu si pro daňové přiznání vybrat, stojí každá osoba samostatně výdělečně činná. To je výhodnější, nelze jednoznačně říci, záleží na konkrétní situaci každého podnikatele. Elektřina ze slunce bude podle Mezinárodní agentury pro energii v příštích několika desetiletích dominovat globálnímu trhu. Již nyní tvoří 3/4 kapacity obnovitelných zdrojů energie. Výstavba solárních zařízení letos vzroste o dalších 25%, předpovídá agentura Bloomberg NEF. Solární panely ale potřebují hodně místa, objevují se tak na nečekaných místech. Zde se budou konat volby do Evropského parlamentu. Jde o příležitost zamyslet se a rozhodnout o směřování EU v nadcházejících letech. Každý hlas, který evropští občané odevzdají, má moc utvářet budoucnost naší Unie. Děti od 11 do 15 let by se měly nechat přeočkovat proti černému kašli. V pořadu za 5 minut 12 to řekl ministr zdravotnictví Vlastimil Válek. Očkování doporučil také seniorům. Česko ale podle něj epidemii černého kašle nečelí. V současné době je onemocnění na vrcholu, ten podle ministra může trvat i několik týdnů. To je pro dnešek vše. Napište do komentářů, co si o tématech myslíte. Nenechte se ničím vykolejit a dejte odběr. Čau. Potom bude polojasno. Vítr povane slabý, mírný, tohle mě trošku vykolejilo. A teď se pojďme podívat na teploty.